Tak. Jsem na pláži, na sobě vůbec nic. Co by to tak asi mohlo znamenat? No nic, budu se podívat do pejsky a uvidíme, kdo tam řádil a co se stalo. Tak jdeme to. Tak jsem to zvládl asi na po čtvrtý. Tak jo, jdem dovnitř, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadlo všechno. Jo, počkej, to je špatná brána. Tak. Takže teď. Co mě vyběhne, jestli vůbec něco. Tak. A nějaký zvířátko tady je. Tamhle něco svítí. Ty vole, aby tady nebylo ještě. No teď se prozradím, ty vole. Teď se prozradím, jestli tady někdo je. Tak, nějaký zvířátka tady jsou, takže to je paráda. A tady vpravo se něco děje. Něco postavního. Tak to vezmu spodem hezky pěkně. Tak. Ale ptáček mi přežil. Ale zabil mi slona parchutí. To jsem ještě viděl včera. No, co dál? To světlo se mi nelíbí. A slyším tady. Teď jsem zase. Tak. Kudy mám vylezu? Kde to tu jde? Nevím, proč tady jako šešku, jsem stejně nahej, mám tady v ruce tam facek. Takže bych toho stejně moc nezměl. A že by začal svítat? Vybouraný dveře. To si mohl myslet. Jsem tady týpka zavřel totiž. Učil se nějak dostat ven. Měl si radost. Koukne dovnitř. Hele. Tady nám žije ptáčik. Tak to je paráda. No, vypadá to, že jsme přišli o všechny kytky. Ještě jsem si porozdíl. Odveď dál. Jo. To je prostě T-Rex, ty vole. Ty ošklivej červenej. Nějaký velký, ne? Kouká na mě, ty vole. Už je po tebe? Už je po mně. Za chvilku umřu. Dobře. Jo, tak já běžím. Dál, dělám návdadu, jo. A běžím pryč, jo. Akorát, že po mně běží akorát raptor, bo. To nic nedělal. Až mě! Ne, dávej sem tvoje po... Tvoje večeře, bo. No tak pojď, no, víš, to jde. Au, ty vole. Hm? 48. No ale 48, to bychom zabíjeli. Jo. Takže speciálně pro Demiho tady natočíme hada, jo? Natoč mi hada. Nemáš hada. Natoč mu ho okolo nohy, ale. Tak má, ne? No, aby mu ho natočil. A kaděj taky hadí? Prděj. Hele, pane opice. Pojďte sem, pane opice. Dejte mi chytin. Tak jo, to byl had pro Demiho. No, no kouká. No, máš pěknou kérku. Já ti dám hm, pojď sem, vole. Plnej Robert Rosenberg. Ten to má na ksichtu, má. Robert Kapslok, jo, Rosenberg. Podívej se, co máš na ksichtě ty.
Nemám nic na ksichtě. Tak co máš to na tom hovínku na hlavě? Stej z toho hovínku z hlavy. Jo, počkej, tam taky něco. Nic. Ty celá žila. Radši se podíval, nevěřil. To je lepší. Na bušenci, jo. Takový elf, ne? Prostě dívej. Jaký vysoký, protáhlej, vole. Elfík přišel. Bacha na mě, už nemám prák, už mám luk. O je, rychle pryč. Rychle pryč, jo. Já si na to vezmu orla asi nějaký, jo. Je tady ještě nějaký. Hele, teď jsem základně a naskočila mě ta huba, jakože něco útočí, je to možný. Nějaký fight, no. To je ten rozdrážděnej ten. Já ti ho donesu na toho. A jo, to je tady kotičák. No, ale. Tak mám ho uspat? To můžete zabít, já poletím pro většího. Dobře. Ale potřebuji toho svýho orla právě. Hele, by the way, taková ta rough frame meat, to je na něco? Taková ta kejta, nebo co to je? Takra, jeden ten debil to se můžeš, strašil. To když pak pečeš, tak to můžeš taky normálně sníst. Jsem v ringu. A nebo to pak ještě můžeš to na sušený maso. Šup, sles. Už jsem dole. To není pravda, ty jo. Jde mi ty zas něco... No, zabil, viď? Jdu s těma idiotama a jeden se ztratil, viď? Ježišimaria, ty vole. No jo, jde mi ho průser, no. Ne, ten tady je. To byl bez tak judesky, ten nejlepší, ty vole, o co? No ale já nevím, co dobu tady jsou, najednou jsou tři prostě. Aha. Jo, pohodě, jdeme, pohodě. Tak ty si ochočíš jiný. No, přesný, to určitě. Stává se. Já ti teď jednoho klidně můžu chytit, už ho viděl co? Hele, ty šípy máme si u sebe, ty uspávací. Stává se i lepším lidem. Ale já jsem udělal dalších 400, takže tam musí být nějaký. Tak kde je ta kočka? Já jsem ji sundal. Ale ne, tady. Jo, ta druhá. V horách, ten lepší. Já ho teď nemůžu najít nikde. Když to není možný, že se tady mohl ztratit. Tam je nějaká kočka, ale... Fajtíš s tím? S T-Rexem? Je lak nebo ne? Nevím. Myslím, že ne. Tak jak to, že když mlátím tady do tým vrtuly, mi to nedá maso. Zkus někam jenom. Byla osmička, tak nic. Zkouším a nic. Tak ji odtáhni. A tady už něco. Kámo, jsou kočky. Pojď, ať to ta 96, pojď. Nabrat. 20. Smrt. Tak. Žádný sraní. Třetí pokus. Jsi ty toho svýho toho ptáka. Já. No, dead klava. Jo, tady je. V pohodě, proč? No, že jsem na mě měl furt follow, viď? Tak ty se to nestratil někdo pírka tam toho 186 nebo něco takového. Já teďka ne. jsem venku se svým. Akorát. Kde nebyl? Ta pírka to 186, tak to se nevím, včera nebo nějak tak ztratila. A když ho měl na tom, na pláži, to byl jiný pírka. Pírku to je na pláži, ne? Hele, pozor, hoši. Hele, hoši. No. Našel jsem prdíka, najednou jste ji objevil. Ty vole, to je z ničeho nic, ale z ničeho nic, prostě najednou je tady. Takže mám všechny čtyři. A nestříli ho do hlavy, jo? Nestříli ho do prdele. Za tohle, že útek bych ho měl oddělat, hele. Ale fakt normálně, najednou jste ho objevil prostě. Podle mě. Ty počkej chvilku. On se stejně za chvíli se ztratí, takže. On, ale bacha, on bude mít ubráno od kytek, ty vole. Tady žádný kytky nejsou. Od naší ale kytky. Vidíš, jak má v podstatě, jo. Pojď. Ten tvůj Undersky už nesere, já si ho oddělám. To je Judesky, vole. Judesky o parku 3. Judesky? No, jak ho zabili ty raptoři před. Jakože je Udesky, myslíš, jakože? No, Udesky, přesně. Udesky. Máš teda maso u sebe? A narkotika?
Nebo to chceš donést? Mám, narkotika mám a maso mám 20, asi potom dojdu. Dobré, dobré. Pak já jedu na metal. Já jsem byl na metalu. A já vezmu kvecla a poletím nahoru. Jo, já jsem byl taky s kveclem, dvakrát. A kam dal ten metal? To jeden je ještě v té peci a druhý je vedle v trezoru. Není. Aha, tak nic. Tak můžeš. No a nevypnul z pecky, že odcházel. Nebo jsi přesunul ten benzín do toho trezoru? Já jsem ten benzín dal do toho, do vedle a nechal jsem tam jenom jeden. Když tam toho tam bylo tři prdele, jak jsem to nechal, říkám dohoří to. Nebudu to na to čekat. No, tak nejsem odsah. No. No. Budem se hádat. Je tady takové připomenutí. No. No ale metal prostě je metal, že jo, znáš to. Prostě metal. Jo. Chvilku je a pak najednou... No právě proto jsem na něj šel, no. Jo, tady ještě v tom. No akorát už tohle... Už se blížím. Jak to máme nahoře tu potvoru, ne, co by měla těžit, tak já jsem s ní zkoušel jak už od těch šutráků mlátit a nic. Jak to? Nevím, ona jakoby kousala jakoby spíš tou hubou a nic se nedělo. Mám mlátit tím ocasem, ne? Toho Ankyla tam máme. No teď jo, a ono to prostě nefungovalo, no. Jak jsem to musel dělat krumpáčem, tyhle. Fungovalo, nebyl přetížený. No nebyl, jsem to všechno vyházel, seděl jsem na něm. No. Když jsem to zmáčkl úplně poprvé, tak to šlo a pak už vůbec, ale. Tak jsem zkoušel všechno vyházet a dát mu najíst, takový do blbosti, ale nešlo to prostě. Mně to teď šlo, jako v pohodě. Jo, tak to se tam poletím podívat, teda. Ty velmi pěkně klecla, já jsem teď v základně, takže... Tak ty kytky mu asi ubrali moc. Ty jsi ho zabil. Hmm. A to jsem čekal vždycky dobu. Já za nic nemůžu. No, ty vole. Kdo nezavřel bránu? Co Jiří? To nevím. Hlavně říkám, vesu ho, je zavřená brána. Svedeme to na mého. Já se to nemůžu, já jsem pryč. Výjimečně za to nevím, i tak to na tebe svedem. Demi než odcházel, tak říkal něco, že otevírá nějakou bránu a teďka jsem jako nevěděl, jakou myslí totiž. Jo, takhle, já jsem slyšel nějaký zvuky, ale neptal jsem se už, viď? Ne, že bych tu byl, jako ale slyšel jsem to. Takže to byl respekt. No vlastně Outlaw! Hele, víš jak jsi mi ukazoval ty základny, jak tam máš postavený, jak tam máš ty postele? No. Ty jsi měl vlastně tři nad sebou, že jo, nebo dvě. Co? Základny? No, ty svoje pěti základny tady, jak jsi. Ne, tam byly dvě? Nebo dvě, no dobře, dvě. Tak přesně tam někde nahoře u té druhé, tak tam jsem ty raptory sejmul, vole. A oni jsou na druhé straně mají základnu, ty šmejdi. Jo, tam na druhé straně přes řeku, ne? Nebo přes, jo, přes vodu. Jo, přes to no, je, zírko no, no, přes no, ten no. Záliv. Taky vím, ty raptory chtí v základně, ne? No já bych chtěl, aby viděli, jako, že tady jsem je killnul, že to je jejich chyba, že jo? Letí nějaký ocas. To jsem já, vole. Aha. Tak říkám ocas, ne? Hele, tady jsem je zabil. Tady přesně na to. Já nevím, kde seš, vole. Jo, už kousek... No. Tady jsem je sejmul, protože na mě zautočili a chtěli mě sežrat. Aha. A oni jsou tamhle úplně na druhé straně. Jo. Koukal jsem. Jo. Tak co s nima, pak je tady popravíme a jdem, nebo co? A je tam ještě Jiříček, nebo už je mrtvej? Já myslím, že je mrtvý Jiříček. Jiříčka se neviděl právě. A i tam ty dva vlastně taky umřeli. Tady máš člověče otevřený dveře, tak jestli ti Jiříček utek. Ne, je tady, vole, pozor. Je tady. Tak ho vem. Já jsem nikam neutek. Ne, není. Je něco jinýho. Já se tam zaletím podívat, jestli mě kecáš. Není tam. Já a čím tam letěl s kvetlem? Ne, já se svým ptákem. Dobrý. Ty vole. Tak pojď, ale hodíme ty raptory někam nahoru, řekneme jim, ať si proto přijdou. No ať přijdou semka, ne? Nebo co? Tak půjdem blíž, teď nás budou hledat. Hele, tak tam leď a řekni jim, že tady no čekáme. No tak pojď se mnou, ne? Tak dovětě semka. Ale... Já chci, aby viděli, kde chcípli. Tak jim to řekneme, ne? Ale to je úplně šuk. Počkej, já si udělám torčku, aby nás viděli a... No když budeš dost blízko, tak jim napiš na lokálním chatu a máš to. No, co?
Takže se jmenujou Heco? Hel and Asha, Azha. Trošku tak. Tohle potřebuju. Půjdeme tamhle jakoby okolo. Já tam zapálím tu točku, ať se pro to přijdou a zdar. No. No ty jsi vzal moji kočičinu, jo? Samozřejmě. Slyším brzo, ale. Tak pojď, jak tam jedeme, ať to máme skrytý. Jdem jim. Co je vlastní pojízdní vozítko? A já nechci. Jo. To by, on by musel ochočovat, víš, a to jako se mu nechce. Teď už to má praxi, ne? Jo. Nemá, když jsem ochočil jednoho raptu. No jo, vlastně. Dva jsem ochočil naraz, bacha na to. Když na něma stál, vole, akorát. No, musel jsem je dokrmovat. Ty vole, vy mu dáváte, chudáku. Kdo s čím schází, jo? Hele, to je myslím ono, tohle. Ale mají tam věže, tyjo, takže... Ale bacha, tady je další, jako nezabij, prosím tě, vole. Víš pěč. Podál, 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 podál. Musíme na ně říkat, on se na ně hned napustí. No jo, ale tak proč je mají sakra tady, do prdele? Jak to, jak se tam dostat, teda? Tak ty vole, tak... Jako to obejdem. To je ještě kousek, tam můžeš dát někde dole, kdekoliv. Ještě kousek a máme žraloka. Hele, počkej, oni píšou něco, you can just put them down. Teď jsem ti to řekl, vole, do prdele. Jo, sorry, sorry, já se neposlouchal. No jako jak je tady mám hodit, jako máme tady nechat nebo co jako? No, unclaimnout je. Tak je dej, pust je, účkem. Ne, dejme jakoby v našem klenu, to bude nejlepší, vole. No a unclaim prdík. Máš jen dávnou nahaz nějaký neokočený. Unclaim pruser. Doneseš nějakou jinou tu kočku? Až bude den. A dobře, se den začíná, dobře, dobře. Sakra. Co děláš? Ale plácnu tady stěny a můžu jít. Jo, v pohodě, já zatím tady jdu něco vytěžit. Vytěž z toho maximum. No. Tak, všichni jsou unclaim, jo? Ježiš, teď jsem to posral. No. OK, já jsem to napsat v lokálu, jestli to je dost blízko. Teď jsem to psal jako v čem? V globálu, lokál, to je jedno. No, vidíte, jako by všichni, no. Jak se to přepíná ten globál, lokál? Insertem. Insert, a jo, vlastně, když nám to říkal, jo, jo, dobrý. A tribeovej je lomítko. No, takže by třeba napsal jako OK. Pro je to stejně vůbec nezajímá, nevím, proč jim to dáváme, sakra. Možná nechceme válku, ne? Měli jsme jim to tady vybombardovat a byl klid. Já si myslím, že bychom mohli vyzkoušet takovýto tlačit, který tady mám v tom... ...v tom Tribe Manageru. Manager pro Tribe. Jo. To jde mi. Že bys to zkusil. Hej, to je o ničem. To je o ničem. To je o ničem úplně. Podívám dalekohledem, co tam všechno mají, vole. Bazuky, granáty a podobné věci. Aha. A nebo, to... Kytičky, Honzo, pojď se mnou, vem si toho mýho orla. No. Vem si toho mýho orla, já se vezmu klecla. Už ho najdu. No. A já se můžu z klecla podívat jakoby na jaký ten level a řeknu ti, který ho máš vzít. Tak jako já se můžu dalekohledem taky podívat. No jo, ale... To nemůžeš, když na tom orlovi sedíš, ne? Nebo jo? A jak to, že ne? To víš, že to můžeš. Jo. No jak chceš? Ale vajíčko, on vyslal. Ale, on tady ty raptory žere, vole, ten Karno. Jo. Takže, no. Ty vole. Tak ho zabijte toho Karna, ne? No ale on je osedlený, vole. Trž hubu, to je stejně nebo plodněný.
No ale letíme, jo, letíme pryč, zda, ale jo, letíme pryč, budeme dělat, že jakože nic, jo, že o tom nevíme, ale. Chceš pryč, jde mi? Jo, de facto jo, no. Jo, jo, dobrý. Už jste tam nebyli, vole. My už jsme tam nebyli, správně. Tak kde jsi s tím ptákem? Já, počkej. To jsem uklidit vajíčko. Ale tady prostě vidíš, že to jsou idioti. Ale kde je to můj klecl? Já vidíš, že to jsou prostě idioti, oni tady mají puštěný dinosaury prostě jen tak. Tady na ně. Kde mám klecla? Tady je, tady jak se ochočuje. A jo, jo, jo. Už tam běžím. A ochočuješ, jo? Nebo co si o tom myslíš, Sigurd? No, jsou to troubové, no. No, hele, oni už jsou asi tuhý, no. No, tak bych odsaď, hele, že už jsme tam nebyli, víš co, a... To už není náš problém. Já tě se třepu. Ani omylem. Hele, a ten... Karno, co je tam rubal, ten byl od nich, že jo? No si jo. Já, ty jsi říkal, ať se na něj nedívám, tak jsem se na něj nedíval. Jo, dobře. Ale nemůžeš mě čapnout a odletět. Já už nevím, kde seš. Tady zrovna jsem na té pláži, jak jsme se setkali. No, já už jsem na půl cesty doma. Je, bílej dírek. Tak jsem ještě kolej. Ne, co to stihneš, ale ty nějak... Což to bude nějaký chytin a tak. Jo. To je výprava zase. Ještě si musíš odpracovat ty raptory, jo. Tyhle jsem donesl, tyjo, já nevím, dvě skříně celý. No to je za jednoho víc, raptora. Ještě víc jak dvě skříně vlastně. To je za jednoho raptora. Dvě skříně a 15. To je za jednoho raptora. No není za jednoho raptora. Ok, no, tak za půlku. Za půlku, jo. Tady bývají ty kočky, vidíš je? Někde. Nevidím nic. Nebo můžem na tu... Hele, tady jsou raptory, nechtěl jsi raptora? A raptory už nechci ani vidět. To? Radši kočku. Ale tady má 104 ten jeden. Ale nemáme těch koček nějak hodně třeba? Ne. Já nemáme celkově už nějak hodně moc těch dinosaurů tam prostě. Ne, taky si říkám. Počkej, tak jako to se na mě budeš vozit. Na tobě ne, ale tak na těch dinosaurech. No, on tady jak říkám, vole. Nebo že bych jezdil na Vesprovi. Já tě se třepu, ty vole. V jakým slova smyslu? To se ti asi nepodaří, když jsem tam přistátej. Zapomeň. Tady máš orla, nechtěl jsi vlastně orla? Jaký má level? Já nevím. Hele, ten Helen až tam něco píšou. No, ale něco to jíhat, Matilko. 16 level. 16 jenom, no. No. A tamhle ten, co tam letí? No, tamhle jsou dva další. Stovka, ty vole, ten jeden. Ten, co je dál. A tady to je 24. To je asi němčina, ne? Nebo tím, co mluví o v Německu. Ne, to je tady... Norštní, ta holandština, ne? Holandce, jako jo. Hm. Určitě trhnou. Kolikátky to jsou? 48, 12, to je v pohodě. Tyjo, taková zbytečná práce s tím, tyjo. Tady raptoři a zabije nějaký debilní Karno, který ho prostě nemají uzavřený nikde. To prostě fakt idioti. Kterýho teda orla chceš? Tady to byl. Tady byl stovka, tam je nahoře, počkej. Tady ještě jeden, hele. Tam je ještě jeden. Hele, my tam máme taky ty dinosaury nastavený, že jsou agresivní. Ten černý nahoře ne, je stovka. Máme na pasiv. Ten co je nejvejší. A proč? Jo. Kdyby byl na agresiv, tak by zdrhli. Tam ten je 50, ale díky, no, a kdyby byl na neutral, no. Tak by byli štyka všichni mrtví. Když nás to raidovali. Tak aspoň by třeba někoho stihli zabít, že jo, no, taky nevíš. Můžem klidně ochočit. No, myslím, že ne. Jako ty levely mají dostanek, viď. Tady toho, co je pod náma teda teď. Já teď nevím, ty vole. Já jsem měl daleko, hle, takže nevidím nic. Je přímo tady, teď jde po tobě, hodně. Bože. Někdo útočí. Škorpioni. 8. level, ne? A 64. Máš šíp v zádech normálně. No, teď jsem si konečně postavil na tu. To je super. Pěkně. Ježišmarja. Ty ho máš na follow, ne? No. Oh.
Jo, no to dívej. Vidíš to? Ty vajíčka, ty srdíčka. Jo, jo. Učkem musíš. Už to kají. Počkej, z toho mýho bude vajíčko vlastně. Co to dělá? A oni budou zase... Ticho. Tak nám došel obsidian. Bude ve fabrikátoru. Není, teď jsem ho tam teďka potřeboval. No jo, tak když musíš dělat... Výtah, vole. Hlavně, že mu říkáte, ať to nebere. No právě. Hele, pod ankylem je vajíčko, seber ho. Pod tým no, růžovým, fialovým. A pod tým druhým možná bude taky. Jo, tam je, u toho. Jo, dívej, mating progress, vidíš to? Na tom kveclovi. Jo, jo. On taky něco dělat, nebo co? Už pískat učkem taky. Ale když se podívám, tak svýma rukama jako nic nedělám. Ve first person. A když si oddálím, tak už je to vidět. Jo. Zajímavý. Jako pozbuzujem, jo? Aby na ní teda jako vles. No oni jako matingujou, jako se teď párujou. Jasný. Ten jich jenom 75 level, jo. A už to vyprd, ježišmarja. Máš ho? Thank you guys, I see you tomorrow, I text you in the chat, okay? Yes, and if it... If your egg will be male, will you give it to us? And if our egg will be male, we will change it. Yes. Yeah. And if you get a female, then you give it to me. Yeah. Yes. Okay. It's good. Okay. Okay. And if you get female, we will meet again to make egg for us. Okay. To make love. Okay. Yeah. Yeah. Okay, I see you tomorrow. Kolik tam má? Vteřiny, minuty, bye-bye. Hodiny, dny, hodina 14, ty vole. Bye-bye. Bye. To byl obrovský věc, jak se měl. To mám rozbilo, to už to na mě letělo. Mejda se vůbec sdílí hně? Ne. To je velký jak ankylo, ty vole, to vejce. Ty krásu. A tak toho než, toho než dáme, tak toho musíme udělat teda jo, pořádnou krychle z těch... Jo, tady jsem. Musíme udělat pořádnou krychle z těch ventilátorů. Jsi tam poslouchal takovou klasiku. Jakou? Já nevím, jsi něco slyšel. Tohle? Ne. To má Sigurd, jo, nebo co? Ne. Chtěl klasiku, ne, nejsem ti zaspíval. Ankylem, jestli to bude. Tak to jo. No a těžím, dívej. Už to jde, jo. Natěžíš nějaký obsidian? Jo, to tady ne, nepotřebujem ho přece. Jo, prý ho máme tři, prdele. Halalalal. Fajt. Tak bylo ho tam spousta. Není. Říkám bylo. A nevím, co s tím děláte. Mají to celý z toho skla, tyjo. Solidní. Tak on si to může givnout, vej. Jo, tak vlastně. Jako admin. Nehrajou fair. No, oni jsou v pohodě právě. Zajímavý.